Ahoj, tady Pedro, zdravím všechny filmové nadšence a nadšenky. Proč mi kradeš pozdrav, co mám teď říct? Tady ten parchan, co si stěžuje, že mu kradu pozdrav, to je House mimochodem. Dobrý den. Vítám vás. My vás vítáme u dalšího pokecu o filmu. Dneska, jak už jste z názvu poznali, tak se bude jednat o česko-bulharský film, podle všeho. A film se jmenoval Ani ve snu, byli jsme na něm poměrně nedávno. Bohužel jsme teda neměli úplně čas a prostor jít hned po filmu natáčet, takže to točíme s takovým dvoudenním jako zpožděním. A i díky vlastně YouTuberingu jsme na tom nebyli úplně zavčasu, takže obecně tohleto video nebo tenhle ten díl vychází trošku díl. A vlastně díky YouTuberingu jsme měli trošku jako možnost nakouknout ne do zákulisí toho filmu, ale poznat se s těma lidma, protože vlastně na YouTuberingu ty kluci, vlastně to jsme neřekli, je to samozřejmě parkourový film, nebo film, kde ten parkour hraje velkou roli. Tomu se dostaneme. Tak tam vlastně kluci, kteří v tom filmu hráli, měli takovou parkourovou show, kterou my jsme uváděli. Takže a bylo to hustý. Bylo to jako zajímavý, ty kluci jsou prostě blázni, tam na malém prostoru, pomalu menší, jak náš kancel, prostě předváděli věci, které já nebych udělal, tak se nezvednu, zmením si záda, zmením si ruce, nohy. Budeme jsou mě takhle na vozíčku. Každopádně, aby jsme se vrátili k tomu filmu jako takovému, tak kdybych řekl nějakou základní jako myšlenku toho filmu nebo základní děj toho filmu, aniž bych cokoliv vyspoileroval, protože pozor, spousta i mých známých třeba na tohle kouká a říká mi třeba David, víš, jak s ním jsme často roky, a tak říká, no já na to jako, já jsem tam viděl, jste to točili, to Cloverfield, ale já jsem se nekoukal, protože jsem se bál, abyste něco nevyspoilerovali. A já jsem říkal, že na to fakt můžete koukat všichni, protože na to si dáme fakt velký pozor, o to se zasadil teda hlavně tady House. To je základy celý série prostě, aby jsme to přesně nevyspoilerovali. Takže tady není žádný spoiler, dáme si na to velký pozor. A kdyby náhodou jsme se nějak prořekli, tak si myslím, že v editu to potom jsme schopni vystřihnout. Takže se fakt nemusíte bát koukat na, i do budoucna na tyhle ty série, protože to nevyspoilerujeme. Říkám to správně. Ano. Tak, každopádně, ten film je teda vlastně pojednává o, nebo je tam hlavní hrdinka, která se jmenuje Laura, a ta jakoby hrozně ráda skáče a leze po horách a podobně. A vlastně celý to je zapletený tak nějak v podstatě do toho, že ona se snaží dostat do party parkouristů, který točili takový video, díky kterému se měli dostat do San Francisca, ale to tam úplně nechci říct, není tak důležitý. Ale takhle, abych to řekl, my jsme to říkali už někde minule. Všechno to je zase propleten, klasické, jako tak, v každém filmu. Takže my nemůžeme romantický prostě zápletky. Jo, takže, přesně tak. Takže o tom to je, jo, že přesně nic vám skoro neřekli, ale přesně o tom ten film je. Jako skoro v každém filmu. Ale tenhle ten film je ještě něčím zvláštní, a to už fakt říct jako nemůžu. Už nemůžeme, koukněte si na to prostě sami, jako dejte si obrázek. Každopádně je to sportovně romantický film, což není úplně, no není úplně, asi je to běžný, veď. Jako no, vlastně úplně ne, ale minimálně ten parkour je tam celkem ten parkour je tam rozhodně výjimečný. Pojďme ale k hercům, Teď jsem to chtěl říct, tak začně. Tak ale máme napsaný, protože si je úplně nepamatujeme. Já teda mimochodem si pamatuju jenom jedno, to vám potom řeknu. Tak, to z toho posledního. Já znám, hrál tam poměrně dost jakoby neznámých herců, protože většina z těch lidí, co tam hráli, tak byli právě parkouristi. Ono přece jenom, když přijdeš jako za nějakým hercem a řekneš, máme pro tebe super job, jsi dobrý herec, on jo, ale musíš mít parkour. Musíš mě přeskočit tady ten 4-metrový prostě, 4-metrovou Z, tak to nedám. Představ tak si Bruce Willise, jak prostě tam takhle skáče parkour, tyhle salto, tyhle. Já z těch herců, co jsem znal, jako mi, nebo co vím, že už jako hráli někde, nebo že si je vybavuju, tak to byla ta Barbora Štikarová, ne, to je ta hlavní hrdinka, Klára Melíšková. Já jsem si splet. Klára Melíšková, tak to byla ta jí máma. A to je jakoby herečka, už jako paní herečka, a ta podle mě hrála ve spoustě filmů. A pak znám Adama Mišíka, který což je zpěvák, že jo? Což je taky jako jak, tak nějak zpěvák, teď on vystupuje v té televizní show jedný, jak se tam převlíká a dělají různý ty jiný věci. Takže Adama Mišíka a Kláru znám. Tu Barboru Štikarovou, tu hlavní herečku jsem vůbec neznal. Jan Vondráček, taky docela už jako zasloužilej pan herec. A pak ty si chtěl změnit to. A pak samozřejmě hlavní roli, vlastně ty klučičí hlavní roli, tam hraje Toman Richtera. A my právě máme zajímavý příběh právě z toho YouTubingu, kde jsme uváděli show s těmahle klukama. Důležitý říct, že my jsme ten film viděli až potom, že přesně byli jsme na YouTubingu, nestíhali jsme tak, nic. No, přesně tak. A vlastně stáli jsme tam, že jo, takhle s těma lidma a domluvali jsme se, jak to vlastně uvedeme. A já jsem tam prohlásil něco jako, a vy jako hrajete v tom filmu. Tam jako hráli, jo, nebo? A stála tam ta paní z distribuce toho filmu a říká nám, no tohle, to je přece hlavní hvězda. A my, aha, tak to byl pan, nebo náš kolega Toman Richter. A byl Toman prostě, no. Ale skákne dobře, ale bohužel jsme ho neznali, no. To bylo dobrý. Tam jako hrajete, jo, nebo jak, to je hlavní hrdina. Úplně akorát ti měl na tu facku prostě. Co, neviděli jsme to, no. Jinak, to je v podstatě z herců a z takového toho základního příběhu všechno. Teďkon bychom ještě mohli zmínit nějaký zajímavosti, kterých teda úplně není u tohohle filmu, i vzhledem k tomu, že za prvý, že není jakoby cizojazyčný. Protože když český je to cizojazyčný, tak podle mě se najde strašná spousta lidí, kteří potom pátrají, ale jakmile je to český tak, film, tak potom pátrá jakoby
daleko menší procento prostě lidí. Takže vyloženě jedinou zajímavost jako takovou, kterou jsem na ČSFD našel, tak bylo to, že tenhle ten film se natáčel ve třech lokacích a to se potom váží i k takovým našim dojmům, který bych chtěl ještě potom zmínit. Ve třech lokacích, jednak v Česku, v Praze, ve Vysokých Tatrách a pak ještě byl natáčený v Normandii, což je mega zajímavá lokace. Normandie určitě spoustě z vás něco říká, v rámci druhé světové války, tak se tam odehrávaly i jiné věci než natáčení romantického filmu. A tohle to si myslím, že je minimálně zajímavý a tomu filmu to hrozně dalo. Určitě, tam jako za mě je to přesně, já myslím, že ty to řekneš, že jsi říkal, že se ti to líbilo, že ta změna prostředí tam hraje klíčovou roli. Přesně tak, už rovnou vlastně můžeme k těm dojmu. Protože já jsem přesně říkal Lauzovi, že mě se hrozně, za první se mi líbilo strašně práce s kamerou, to musím hrozně moc pochválit, protože tam byly takový různý jako záběry a různý takový jako prostě scenérie a to právě i souvisí s tím místem a s těma prostorama, obecně s těma, můžu říct kulisama asi jo, těma kulisama, jak prostě byly vytvořeny, jak to se mi jako hodně líbilo na tom filmu, to si myslím, že bylo mega zajímavý a že to tomu filmu jako dost přidalo tyhle ty věci. Ono to ve finále jde ruku v ruce s tím parkourem, myslím, že jako parkour na louce si moc jako nezaparkuješ, protože na to, abys mohl dělat dobrý parkour, což si myslím teda já z pohledu na prostýho lajka, tak musíš mít přesně dobrý nějaký prostory a lokace a jak říkáš kulisy, v případě přesně filmu, tak, kde jako se to může odehrávat, takže to byla zase věc, která se líbila mně. Ale za mě, což bych určitě vypíchl, tak my už jsme to asi řekli na začátku, že ten film je jakoby zaškatulkovaný do sportovního a romantického filmu. Takže přesně já jsem prostě říkal, že na tom filmu je krásný, že si v tom jako každý najde něco. Když prostě pojete s holkou, s přítelkyní, s kamarádkou, tak ta tý se bude líbit zase víc ta romantická část. Ale vy, pokud se třeba zajímáte o parkour nebo obecně o sport, možná se dá říct, tak je to film pro vás. Že přesně toho parkouru je tam hodně. A jako je fakt, že já jsem se tak jako zasnil, že já jsem malý, tak jsem chtěl jako dělat parkour, ale skončilo to tak, že jsme skákali po silnicích a motali se kolem značek, jo, ale daleko jsme to nedotáhli, ale přesně jako kluci, kteří to tam dělají, jsou fakt profíci a evidentně jim to jde, protože... Hele, tak třeba jako, třeba bude dvojka, zahraješ je tam jako... Jo, no to jo, ale přesně, já bych musel být jako výměněný z nějakého dabera, abych tam byl jako v té hlavní roli a pak bych tam vždycky skákl, měl by kapuce, nebylo mu vidět do obličeje, protože by to samozřejmě byl někdo jiný. Ne, já si myslím, že ty bys přišel jako za tou produkcí, nebo řekl bys, jako dobrý den, abych chtěl zahrát tady, jako jsem house tohle a oni by ti jenom řekli. Ani ve sní. Takže ukažte, co umíte. A ty jsi tam týka začal tančit okolo nějaký úplně debilní prostě lampy nebo něčeho. Ani ve sní. Takže každopádně, lidi, tenhle ten film je takový trošku, nebo tenhle to video bude takový trošku kratší, protože my tak nějak ani nemůžeme nic moc říct, protože my jsme strašně spoilovali. Jako tady ten film je něčím hrozně jako odlišný. Zajímavé. Je to tak, zajděte na ně. Já si myslím, že prostě tam je to jednoduchý říct, že pokud máte rádi parkour nebo obecně sport, zajděte na to. Nebo psycho. No, on je to taky zamotaný, no. Je to zamotaný, je fakt jako hrozně věcí, které fakt říct ani nemůže naťuknout, čím se nám to prozradili. Ale jako obecně musíte prostě poležně zajít, abyste si udělali svůj obrázek. No, minimálně se podívali na trailer, který určitě budete mít v popisku videa. A myslím si, že už ten trailer vám hodně napoví. Asi jo, protože my to nebudeme prodlužovat. My už v podstatě fakt jako nemůžeme nic říct, takže my vám děkujeme za zhlédnutí. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně dejte like, budeme za to hrozně moc rádi a budeme se těšit třeba u nějakého dalšího pokeci o filmu. Mějte se, ahoj, čau.